Občanská iniciativa Žijeme Žďárem se opakovaně snaží rozhýbat komunikaci mezi veřejností a zástupci města. Posledním tématem byla diskuze o architektuře a veřejném prostoru. Zájem o tuto otázku vzrostl hlavně po odborníky kritizované rekonstrukci kina a knihovny. Zástupci města, odborníci i laická veřejnost přišli minulý čtvrtek na Žďárskou průmyslovku a věnovali svůj čas panelové diskuzi. Nejčastěji zmiňovaným problémem byla neexistující nebo nedostatečná komunikace mezi městem a občany. By bylo dobré v lidech vyvolat zájem. To znamená zájem o to, co žijou tady v tom městě, co můžou žít, co můžou požadovat, že město není záležitost úředníků. Podle prvního místostarosty Brichty platí Žďár daň příliš rychlému rozvoji po vybudování Žďasu, kdy architekti marně dobíhali stavaře. Výsledkem jsou pak škatulovitá sídliště a vybourané náměstí. Dnes se prý někdy neposloucháme. Každý objekt, který tady vzniká, má veřejné projednání, má objemovou studii, poliklinika, kino, kulturák, že jo, základní školy, mateřské školy, bazén a tak dál, tak ty všechny musí mít samozřejmě vizualizaci. Jak může vypadat architektura, na níž se kromě radnice podílí i běžní lidé, ukazovali architekti ze skupiny City Upgrade. Jejich návrhy vycházejí z konsenzu veřejnosti i politiků a právě díky široké podpoře pak mají větší životnost než jedno volební období. Jakmile se občanská iniciativa překlopí v aktivismus, tak to prostě znamená, že radní se nedostatečně komunikuje. Objevilo se také téma v souvislosti se vzhledem města často spojované, funkce městského architekta. Návrh na zřízení příslušného odboru už připravuje komise rozvoje, předloží ho po volbách. Funkce hlavního architekta je, aby napomáhal při výstavbě, aby radil, aby sjednotil celý to město a celý to území a nedovolil, aby se tady děly zvěrstva typu znehodnocení Stalingradu. Brichta ale oponuje, že o architekta stojí už 20 let, město ho ale tabulkovým platem nezaplatí. V současnosti využívá radnice pouze konzultací s brněnskou kanceláří. Ti lidé se třeba trošku i obávali, že tady něco nějak navrhnou a ono se to polovině lidem bude líbit a polovině nebude. Tak radši, prosím vás, radši budeme dělat někde jinde v nějakým jiným městě, kde my nebydlíme, kde nežijeme. Mám z toho aspoň takový dojem. Diskuse řešila i aktuální situaci kolem nálezu studny na náměstí, nebo třeba možnost zapojení nadace Proměny, která nabízí městům grantové programy v hodnotě až 25 milionů korun.